vítejte do dnešního videa a dneska si ukážu, jak rozložit výkarty od Rio Card. Mám tady teda Pokémon kartičky, vezmu si tady jednu GX-ku, GX-ku fake. Každá GX-ka musí být takhle lesklá, prosím, já to chci jako pospíšit, aby, protože mě se ten byl teď strašně rychle vpíná, tak už. Někdy tam jsou nesmyslné čísla životu, tak si najděte na internetu, tam to normálně najdete, tak si vyhledejte prostě jméno toho Pokémona a najděte si tu stejnou kartičku nebo ze stejného roku a najděte si prostě na obrázku nebo nějak jeho životnost. Tak další. Tady máte Rikatu a tady máte Fikatu. Jasně můžete vědět, že tady to je oddělený, má odsvětlý a tady to jak si splývá. No, teď se vrhne na velikost. Velikost může být jako je stejná, ale tady můžete vidět, že to trošičku přebývá. Tak Miramaxi, jak víš, že to je prostě Fiketa? No, zase tady víc takových pomocníčků. A vidím tady, že jako jsou všichni jiní, všichni takový úplně, tady ten je moc sytej, tady ten je moc vyprchalej, tenhle ten je takovej divnej, ale ten je prostě takový, já nevím. To je ta karta? Tak vypadá skoro, že je real. No jako to lesklost musí být uvnitř, no. Prostě můžete to vyzkoušet prostě tu velikost úplně jako fake. A když už se koupíte,